Prosím. Tak jsme teď na semináři Maylin Wyndham a máme téma, jak budovat tým. Hello. Zdravím. So we're going to talk about how to build a team. Budeme mluvit o tom, jak vybudovat tým. This is one of my favorite topics for leadership and ministry. Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších témat na službu a vůdcovství. Because when I was very young in leadership, Protože když jsem byla velice krátkou dobu ve vedení, I was involved with a Christian group at university. Tak jsem byla zapojená s mladou skupinou na univerzitě. And the whole emphasis was discipleship and team. A to nejdůležitější tam bylo učednictví a tým. So I don't come from a Christian background. Takže nepocházím z křesťanské rodiny. So what I learnt when I was a new Christian, takže to, co jsem se učila jako nová křesťanka, that was all I knew and that was what I used to help me. To bylo všechno, co jsem znala, to jsem taky používala, aby mi to pomohlo. So when my pastor first came to me in our church, takže když ke mně poprvé přišel náš pastor and he said, I want you to lead the women's ministries, a řekl, chci, aby si vedla ženskou službu, the only way I know to do any sort of leadership, tak jediný způsob, jakým jsem znala, jak vést jakoukoliv věc, is to build a team. Bylo vybudovat si tým. Because that's what Jesus did. Protože to je to, co dělal Ježíš. When Jesus wanted to change the world, když Ježíš chtěl změnit svět, he didn't do it all himself. Tak to neudělal všechno sám. He built a team. On si vybudoval tým. That's what the disciples were. To byli pro něj učedníci. And it's like what he didn't need to do that. A on to nepotřeboval nutně udělat. He could have done everything himself. Mohl to všechno udělat sám. But his choice and his model, ale jeho rozhodnutí, to get the message out, jak předat tu dobrou zprávu, was to build a team. Bylo vybudovat si tým. And so when I wanted to build a team to do women's ministries, takže když jsem si chtěla vybudovat tým, abych pracovala ve službě ženám, when I wanted to build a team to do the worship ministry, když jsem chtěla vybudovat tým, aby dělali chvály, I just followed what Jesus did to build a team. Tak jsem sledovala to, co dělal Ježíš a jak on budoval tým. I'm a great fan of Jesus' method. Jsem obrovským fandou Ježíšových metod. And I always look to him first. A vždycky jsem se první koukala na něj. And so there is a book that we read that outlines Jesus' methods of how to build team. Takže je knížka, která tak nějak ukazuje veškeré Ježíšovy metody, jak on budoval tým. It's a book about discipleship. Je to knížka o učednictví. And it's a book about evangelism. A je to o evangelismu. So my understanding for ministry, takže moje porozumění a pochopení pro službu, comes from what Jesus did. Přichází z toho, co dělal Ježíš. Everything about ministry is about reaching lost people. Všechno o službě je o tom snažit se dosáhnout na ztracené. So everything that we should be doing as leaders is with the intent to reach lost people. Takže všechno, co děláme jako vedoucí, by mělo být s tím záměrem dosáhnout na nevěřící lidi. Because that's what Jesus did. Protože to dělal Ježíš. And so building a team is about bringing people who can reach lost people. Takže budujeme tým z toho důvodu, abychom měli skupinu lidí, kteří dokážou dosáhnout na ztracené. So every team that I build, každý tým, který buduju, I build it for one purpose. Tak ho buduju z jednoho důvodu. It's to reach lost people. A je to, abych dosáhla na ztracené. Even when I was leading the worship team, i když jsem vedla chválící tým, which essentially you think is for Christians, který si říkáte, no to je pro křesťany, no? It's not for Christians. Tak není to jen pro křesťany. We built the team so that we could reach lost people. Budovali jsme ten tým, abychom dosáhli na ztracené lidi. Because that's what Jesus was all about. Protože to je to, co dělal Ježíš. That's what he came for. Proto jsem přišel. So the purpose of building a team, takže ten důvod, proč budovat tým, whether it's your church team or the women's team, ať je to whatever, v církvi nebo pro službu ženám nebo cokoliv pro službu dětem, the purpose has to come from the heart of Jesus. Tak musí to přijít z Ježíšova srdce. The purpose is to reach lost people. Je to ten důvod, proč to děláme, je dosáhnout na nevěřící. So when Jesus called his disciples, takže když Ježíš povolal své učedníky, his whole aim was to make them fishers of people. Tak jeho cílem bylo z nich udělat rybáře lidí. So when you're wanting to build a team,
Takže když chcete vybudovat tým, you have to understand, musíte rozumět tomu, what do I want to achieve with this team? co chci vlastně udělat s tady tímhle týmem, čeho chci dosáhnout. You want them to be fishers of men. Chcete, aby byli rybáři lidí. You want them to reach lost people, Chcete, aby dosáhli na nevěřící because a that's what Jesus ztracené. did. Protože to je to, co dělal Ježíš. So, first point from how Jesus builds a team Takže první bod z toho, jak Ježíš buduje tým, is that he chose the people. je, že si sám vybral ty lidi. And he obviously chose them carefully. A vybíral si je velice opatrně. So when you want to build a team for your church or your ministry, Takže když chcete budovat tým pro svoji církev nebo pro svoji službu, don't wait for people to come to you. nečekejte, až lidé přijdou k vám. Don't wait for the pastor to give you people. Nečekejte, že vám pastor předá někoho. Pray Modlete se and ask Jesus, a ptejte se Ježíše, who should be on this team? kdo by měl být v tady tomto týmu. Because Jesus chose the people that he wanted to be on his team. Protože Ježíš si vybíral lidi, které chtěl mít ve svém týmu. And there are things that he looked for in people before he brought them on his team. A byly věci, po kterých se díval v lidech předtím, než si je vybral do toho týmu. Choose people that you like Vyberte si lidi, které máte rádi and choose people who like you. a kteří mají rádi vás. Building a team Budovat tým involves having relationship with people on the team. znamená mít vztah s těmi lidmi v tom týmu. And those people are going to need to follow you. A ti lidé vás budou muset následovat. If they don't like you, they're not going to follow you. Jestli vás nemají rádi, tak vás nebudou And následovat. if you don't like them, A jestli vy je nemáte rádi, you're going to find it difficult to share what you want. tak to bude velice náročné pro vás s nimi sdílet to, co chcete. So Jesus chose people, Takže Ježíš si vybral lidi and it's okay for you to choose people. a je v pořádku i pro vás, abyste si vybrali lidi. Who do I want to be on this team? Koho chci mít ve svém týmu? And then go and speak to them A potom k ním běžte a mluvte s nimi. about what you want to do with your team. O tom, co chcete dělat s tím týmem. I think one of the most important things about building your team Myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí o budování toho týmu is knowing what you want to achieve with the team. je vědět, čeho chcete dosáhnout. Jesus had a really obvious and strong goal, Ježíš měl velice jasný a silný cíl. and he put the challenge out to people on his team. A on tu výzvu představil lidem ve svém týmu. Follow me, Následujte mě I'll make you fishers of men. a udělám z vás rybáře lidí. So it's the same thing when you're building team. Takže je to stejné, když budujete tým. The people have to know what you're trying to achieve, Lidé musí vědět, čeho se snažíte dosáhnout and they have to be willing to follow you. a musí být ochotní vás následovat. So you can invite them to be on your team. Takže je můžete pozvat, aby byli ve vašem týmu. You can say, I want to build a great church. Můžete říct, chci vybudovat skvělou církev. I want to build a great youth ministry. Chci být ve skvělé službě mládežnické. Will you come and be part of my team? Přijdete a budete součástí mého týmu And you can outline how you want to build that ministry a můžete ukázat, jak chcete vybudovat tady tuto službu. and what you think the ministry is going to be like. A jak si představujete tu službu, jak bude vypadat, How does it look to you? jak to bude pro vás. And ask them, A ptejte se jich, do you want to be a part of that team? chceš být součástí toho týmu. Look for people who want to follow. A hledejte lidi, kteří vás chtějí následovat. One of the other important things that Jesus did when he was building team Jedna z dalších důležitých věcí, které Ježíš dělal, když budoval tým, is he spent a lot of time with the people on his team. bylo, že strávil spoustu času s lidmi ve svém týmu. It's a really crucial point Bylo to velice klíčové for leadership. pro vůdcovství. If you want people to follow you, Jestli chcete, aby vás lidi následovali, you have to bring them close to you. tak je musíte přivést k sobě blízko. And not just on Sundays A nejen v neděli, or whenever your team is actually doing its job, nebo kdykoliv ten tým dělá svoji práci, but in life in general. ale všeobecně v životě. That's how you build team. Takhle budujeme týmy. You invite people into your world, Pozvete lidi do svého světa, into your everyday world. do svého každodenního života. You'll notice Jesus invited his disciples to follow him everywhere that he went. Všimněte si, že Ježíš pozval učedníky, aby s ním šli kamkoliv šel on.
He didn't just meet them in the synagogue on Sundays or Saturdays. Ne, že se s nimi jenom setkával v synagoze sobotu nebo v neděli. They ate with him. Oni s ním jedli, They traveled with him. oni s ním cestovali. They watched him do ministry. Sledovali, jak slouží. He spoke to them regularly. Promlouval k nim pravidelně. He seemed to know an awful lot about them. Věděl o nich spoustu věcí. And that's how he built team. A takhle on budoval ten tým. So for me, building team, Takže pro mě budovat tým it's exactly the same thing. je naprosto ta samá I'm věc. following Jesus' method. Já následuju Ježíšovu metodu. When I want people to be on my team, Když chci, aby byli lidi se mnou v I mém make týmu, sure I have a coffee with them. tak je velice podstatné, abych si s nima dala kávu. I get to know them Poznám je and they get to know me. a oni poznají mě. We have friendship and relationship. A máme přátelství a nějaký vztah. I invite them into my home for a meal. Pozvu je k sobě domů třeba na jídlo. They meet my family. Oni se setkají s mou rodinou. I'll invite them on social outings with me. Pak je pozvu na nějaké jiné aktivity. They meet my friends. Oni se setkají s mými přáteli. They see what my world is like. Oni vidí můj svět. Sometimes if I'm traveling, Někdy, když cestuju, I will invite them to come with me. tak je pozvu, aby přišli se mnou. Because that's what Jesus did. Protože tak to dělal And he Ježíš. built the best team, A right? on postavil ten nejlepší tým. And in my experience, A z mé zkušenosti, when you bring people into your world, když přizvete lidi do svého světa, they do become very faithful followers tak se stanou velice věrnými and následovníky great team members. a skvělými součástmi týmu. Because they see your heart Protože vidí vaše srdce and they understand your heart. a rozumí vašemu srdci. We don't always have a lot of time, Ne vždy máme spoustu času, but it's good to give some time to developing friendship with team members. ale je dobré dát nějaký čas na to, abychom vybudovali vztahy Maybe you work during the week s našimi přáteli v tom týmu. and you Možná can invite them to have lunch with you at your workplace. pracujete během týdne, ale můžete je pozvat, aby si s vámi dali oběd tam, kde pracujete. Then they see where you work and they understand a bit about you. A potom vidí to místo, kde pracujete a zase vás trochu víc poznají a víc vám rozumí. It's a really important part of team building, Je to velice důležitá součást budování týmu. having real relationship with people. Mít opravdový vztah s lidmi. You are a living sermon. Ty jsi živé kázání And they will learn more from you by watching you a budou se od tebe více učit tím, že tě sledují, than what you can teach them with your words. než to, co je můžeš naučit svými slovy. So it's a beautiful part of team building. Takže je to nádherná část budování týmu. Another important thing that Jesus expected from his team members, Další velice důležitá věc, kterou Ježíš čekal od lidí na svém týmu, and again I think sometimes we don't do this, a myslím si, že my to někdy neděláme, he expected them to be obedient, on od nich čekal, že budou poslušní, to be very focused on his cause. že budou soustředění na své povolání. He expected them to lay down their life for On- his cause. Od nich čekal, že položí svůj život za jeho cíl. This is a really important part of building a team, Tohle je velice důležitá součást budování týmu and it can be one of the most difficult things to do, a může to být jedna z nejnáročnějších věcí, but it's to highlight the expectations of the people on the team. ale je to o tom poukázat na očekávání lidí v tom týmu. So you can tell them this is what I want us to do as a team, Že jim můžete říct, tohle chci, abychom dělali jako tým, and you can explain to them what you want to achieve together, a můžete jim vysvětlit, čeho spolu chcete dosáhnout. and you invite them into your world to learn from you. A pozvete je do svého světa, aby se od vás učili. But I think it's really important to lay out your expectations of them. Ale myslím, že je velice důležité, abyste jim ukázali, jaké máte očekávání od nich. And it's asking them to be sold out for the cause. A ptáte se jich, jestli jsou opravdu otevření pro to, co chcete dělat. To give everything that they have for your goal. Aby dali všechno, co mají právě pro vybudování toho cíle. To really believe in the goal. Aby opravdu věřili v ten cíl. To be prepared to sacrifice for your goal. Aby byli připraveni
obětovat něco pro Because pro tu that's how a věc. team achieves something. Protože takhle ten tým něčeho dosáhne. They focus on a goal together Soustředí se spolu na jistý cíl and they're all dedicated to achieving that. a jsou naprosto odevzdáni pro to, aby toho dosáhli. They're all going in the same direction Všichni jdou stejným směrem and they're all paying a price to achieve the goal. a všichni za to něco dávají, aby toho dosáhli. Because whenever you pull a team together to achieve something for the church, Protože kdykoliv spojíte nějak tým, aby jste něco udělali pro církev, it's going to get difficult. tak to bude náročné. They're going to get tired. Za chvilku je to možná unaví. And if you lay it out from the very beginning, A jestli jim to ukážete hned od začátku, I need you to be able to make some sacrifices to achieve this. potřebuji, aby si něco obětoval, abychom toho dosáhli. And they think about it and say, okay, I believe in this, I will make some sacrifices. A oni nad tím popřemýšlí a řeknou, dobře, věřím v to, takže něco obětuju. When they're tired and exhausted and can't be bothered, Když jsou unavení a vyčerpáni a už na to nemají nervy, you can remind them. můžete jim to připomínat. I know it's tough, but we said together we're gonna lay down our life for this. Já vím, že je to těžké, ale bavili jsme se, že za tohle dáme svůj život třeba. And they're not surprised. A nejsou z toho v šoku, They're not shocked or too overwhelmed. nejsou překvapení nebo unešení. You can say, yeah, okay, you did say that. We can do this together and we're going to pay the price. Si vzpomenou a řeknou, jo, vlastně bavili jsme se o tom, že možná něco musíme někdy obětovat. So looking for self-denial and true followers of Christ it's really important in team. Takže je velice důležité hledat opravdové následovníky Krista. I would rather have a small team of committed people Radši bych měla malý tým odevzdaných lidí, than a large team of half-hearted people. než obrovský tým lidí, kteří jsou v tom zapojeni jenom tak nějak na Because půl. the half-hearted people will require your time all the time. Protože ti, co v tom nejsou naplno, budou potřebovat váš čas And they neustále. become really draining. A opravdu vás začne vyčerpávat. And they can become really negative. A můžou se stát najednou negativními. And a little bit of negativity can affect all the other people on your team. A i troška negativity může ovlivnit všechny ve vašem týmu. So when you are building a team, Takže když budujete tým, be really strong on this point. v tomhle buďte velice silní. Don't accept half-hearted people. Nepřijímejte lidi, kteří jsou v tom jenom tak na půl. Look for the people who are really dedicated. Hledejte ty, kteří jsou opravdu odevzdaní a jdou si za tím. And maybe there are less of those people. A možná je takovýhle lidí míň. Jesus seemed to have less people following him than a lot of people. Ježíš měl spíše menší množství lidí, kteří ho následovali, než He only obrovské chose davy. 12. Vybral si jenom 12. And he seemed to be happy with that. A s tím vypadal docela šťastný. And then he had the 3 that he drew very close to himself. A potom měl 3, které mu byly nejblíž. And so he was God. A on byl Bůh. And if he could, felt like 3 or 12 was enough, A jestli pro něj stačili 3 nebo 12 lidí, then it's good enough for us as well. tak to stačí i nám. Choose the few committed people Vyberte si těch pár odevzdaných lidí, when you're building a team to achieve a goal. když budete tým, abyste dosáhli nějakého cíle. I love the process that Jesus took them through. Miluji ten proces, kterým je provedl Ježíš. First of all, he was a model for the ministry that he wanted them to do. Hlavně byl modelem pro tu službu, kterou očekával i od nich. So he showed them how to do what he wanted them to do. Ukázal jim, jak dělat to, co chtěl od nich. So as a leader of a team, Takže jako vedoucí týmu, that's our job. to je náš úkol. Show them how to do what you want them to do. Ukažte jim, jak dělat to, co chcete, aby dělali oni. Don't ask people to greet people at the door Neproste lidi, aby vítali lidi u dveří, if you haven't first modeled that for them to see. jestli jste jim to první neukázali, aby to viděli od vás. If you are leading a team to be hospitable in church, Pokud vedete tým, aby byli pohostinní v církvi, show them how you want them to do the hospitality. tak jim ukažte, jak chcete, aby byli pohostinní. If you want people to greet people at the door with a big smile and a handshake, Jestli chcete, aby lidé dole vítali s obrovským úsměvem a podávat ruku, do that yourself tak to dělejte, so they can see. aby to oni viděli.
Jesus did that with his disciples. Ježíš to dělal se svými učedníky. For the first year, he modeled ministry for them and they saw him do it. Ten první rok on ukazoval tu službu a jak chtěl, aby to dělali oni. And then he said to them, do as I do, follow me. A pak řekl, dělejte to, co dělám já, nasledujte mě. Then he gave them the chance to do that ministry. A potom jim dal příležitost v tom kráčet He taky. actually trusted them and believed in them significantly. On jim důvěřoval a věřil v ně velice silně. I think one of the great keys to successful ministry Myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí pro úspěšnou službu is learning how to let other people do ministry. je učit se, jak učit další být ve službě. Learning how to lead through other people. Učit se, jak vést skrze další lidi. That's what Jesus did so well. To je to, co Ježíš dělal tak dobře. That's why he built a team. A to je, proč si vybudoval tým. That's what building team is all about. To je, o čem to budování týmu vůbec It's je. leading through other people. Je to vést skrze další lidi. Show them what you want them to do. Ukažte jim, co chcete, aby dělali. Trust them and release them and let them do it. Důvěřujte jim a nechte je to dělat. Jesus sent them out and they did all the kind of ministry stuff that he did. Ježíš je vyslal a dělali všechnu tu službu, kterou dělal on. That's amazing, right? To je úžasné. And you know what? They were young. A oni byli mladí. They were young men. They were teenagers, Byli some of to them. mladí muži, někteří z nich byli teenageři. He sent them out to do the stuff that God did. On je vyslal ven, aby dělali to, co dělával Bůh. They followed him for a year Oni ho následovali asi rok and then he said, off you go, you do it. a potom říkal, dobře, tak teďka běž ty a dělejte to. And if you have been a good leader, A jestli jsi byl dobrý vedoucí, you have modeled well and showed them well, dával dobrý příklad, the people on your team tak ti lidi ve tvém týmu can be trusted to go out and do what you do. můžeš jim věřit, aby šli a dělali to, co vy And děláte. maybe you'll be surprised they should even be better than you. A možná budete v šoku, ale měli by v tom být ještě lepší než vy. It's the test of a good leader and a good team builder. Je to test toho, jestli jsi dobrým vedoucím a dobrým budovatelem týmu. When you send the people out to do your job, Když vyšleš lidi ven, aby dělali tvou práci, how well do they do your job? jak dobře ji dělají. And if they do it really well, A jestli to dělají opravdu dobře, if they do it better than you, jestli to dělají líp než you ty, should celebrate as a leader. tak by si měl slavit jako I've done a vedoucí. good job. Udělal jsem dobrou I've práci. showed them well what to do. Ukázal jsem jim, co dělat. I love this part about Jesus, Miluju tuhle věc na Ježíši, that he sent them out to do his ministry že on je vyslal, aby dělali jeho službu. and he watched from a distance what they did A zpozdálí pozoroval to, co dělali. and he brought them in, the Bible tells us, A přivedl je k sobě, říká Bible, and asked them, so what happened? What did you do? a ptal se jich, tak co se stalo, co jste dělali. We would call that a debrief, a feedback session. A my bychom tomu říkali nastavit si zrcadlo, dostávat zpětnou vazbu. The Bible tells us they came back and they described to him all the things that happened through their ministry. Bible nám říká, že oni si s ním sedli a vysvětlili mu všechno, co se dělo v té jejich službě. That time of feedback is really important A for i tady team. tenhle moment zpětné vazby je velice důležitá pro tým. Don't just send them out to do stuff and say nothing. Neposílejte je dělat věci a s tím, že jim potom nic neřeknete. Bring the team back in just like Jesus did Přiveďte je zpátky, tak jako to dělal and Ježíš. talk about what happened. A mluvte o tom, co se stalo. And mostly they were enthusiastic and amazed at what God did through them. Z většiny byli velice zapálení a nadšení z toho, co Ježíš skrze ně dělal. And you celebrate that with them. A právě to s nimi slaví. That's amazing. Tak je to úžasné. I love on one of the occasions when the 70 came back into Jesus Miluju jeden příklad, kdy se vrátili k Ježíši and they talked about all the things that had happened. a mluvili o všem, co se stalo. He says, I saw Satan fall from heaven like lightning. A jeden z nich říká, já jsem viděl, jak Satan sletěl z nebe jako blesk. And he's celebrating them and honoring them, the effect of what they had done. A on je chválí za to, co dělali. And I think that's really important with team, A já myslím, že je to velice důležité v týmu. that you bring them back in together Že je zase přivedete zpátky and you honor them for their achievements. a pochválíte je za jejich úspěchy. You encourage them A povzbudíte je and you inspire them about how impacting their life has been. a inspirujete je, co se týče toho, jaký vliv měly jejich životy. Because you have to combat the tiredness and the exhaustion. Protože musíte nějak bojovat proti tomu vyčerpání. You have to
combat the lack of self-esteem and confidence Musíte bojovat proti nedostatku sebedůvěry with really positive feedback. velice pozitivní zpětnou vazbou. That was fantastic what you did. To bylo úžasné, to, co jsi And udělal. you made a big difference in the kingdom of God this week. Udělal si tenhle týden obrovský rozdíl v Božím království. Thank you for your time and service. Děkuji za tvůj čas a za tvoji I'm službu. so happy with what you did. Děkuji ti za to, co jsi udělal. And when you greeted that new person at the door, A když jsi přivítal tam toho nového člověka u dveří, they commented about how amazing you were. oni potom říkali o tom, jak jsi k ním byl As úžasný. much as you possibly can. Co nejvíc, co to jde, Encourage your team. povzbuzujte svůj tým. Highlight what they've done well. Ukažte jim, co udělali úžasně. And remind them they're doing it for Jesus and the kingdom. A připomínejte jim, že to dělají pro Ježíše a pro It království. makes a big difference. A dělá to obrovský And rozdíl. Jesus did that with them. A Ježíš to dělal taky. He answered their questions. Odpovídal na jejich otázky. If they had problems, people that they couldn't minister to, Když měli problém nebo někoho, komu nemohli sloužit, he talked about why and what to do. tak on mluvil o tom, proč a jak to udělat. When Jesus sent them out, Když Ježíš vyslal, he gave them really specific instructions to follow. tak jim dal velice specifický návod, jak So to it's really dělat. important with building your team Tak je to velice důležité, that they když budete tým, understand the goal and what you're trying to achieve. že rozumí tomu, jaký máme cíl a čeho chceme dosáhnout. It's also important that you give them specific direction and detail. Je taky důležité, že jim dáte jistý směr a detaily. He talked about who to speak to and who not to speak to. Říkal, s kým mluvit a s kým ne. You know, go to the Jews, don't go to the Gentiles. Běžte k Židům, nechoďte k pohanům. He talked about what to do when they were rejected. Říkal, co mají dělat, když byli odmítnuti. Shake the dust off your feet and keep going. Opražte si prach s nohou a pokračujte. You can look at Jesus' example in the Gospels Můžete se podívat na Ježíšův příklad v evangelích and just follow exactly what he did with his disciples. a jenom následovat přesně to, co on dělal se svými učedníky. And with your team, that's what you want to do, just what Jesus did. A s vaším týmem byste měli dělat přesně to, co dělal Ježíš. He had great confidence in them. Měl v nich obrovskou důvěru. He built them up. Budoval je, He gave them very strong direction. dal jim směr, He talked to them about humility all the time. učil je neustále o pokoře. He said, you know, don't get excited about the success of your ministry. Říkal, nebuďte nadšení z úspěchu ve své službě. Get excited that your name is written in heaven for Buďte God. nadšení z toho, že vaše jméno je napsané v nebi. He's just given us so much great example. Dal nám tolik úžasných příkladů. One of the other things that Jesus did with his disciples Jedna z dalších věcí, kterou Ježíš dělal se svými učedníky, is that he expected that they would bear fruit. bylo, že očekával, že ponesou ovoce. It's important that our team Je to důležité, že aby náš tým are actually fruitful. vlastně nesl ovoce. That means that they are actually reaching people. To znamená, že se totiž lidí dotýkají. Every team should be reaching lost people. Každý tým by se měl snažit And nějak povzbudit nevěřící. so he expected that they would be reproducing. Takže on čekal, že se to bude nějak množit. And that's one of the great goals of every team member. A to je skvělý cíl pro každého člena týmu. That they will do exactly what you have done for them. Že oni budou dělat přesně to, co ty si udělal pro ně. So you are building team leaders Takže budujete vedoucí týmu, who can actually go and reach other people to be part of the team. kteří můžou jít a dosáhnout na další lidi, aby ti byli součástí týmu. That is the great key to Jesus' success in ministry. To je ten klíč k tomu obrovskému úspěchu, který Ježíš měl ve službě. So every team that you are building Takže každý tým, který budujete, should be able to build team themselves. by měli být sami schopni budovat tým. So if you're building the team for a youth ministry, Takže pokud budujete tým pro službu mládeži, you build a great team. vybudujte skvělý tým. They follow you and they can do great ministry to youth like you. Oni vás budou následovat a budou moct sloužit mládeži tak jako vy, But they also can go and draw other people to be a part of the team. ale oni taky by měli být schopni vyjít ven a přivést další lidi do toho týmu. And eventually you do yourself out of a job. A prakticky tady tímhle přijdete o práci. Because you are growing and changing and moving and can do something else. Protože rostete a proměňujete se a najednou jste schopni dělat něco dalšího. And that's what Jesus did. A tak to dělal Ježíš. That's how he built team.
takhle on budoval tým. So when we are building team at Glasshouse, Takže když my budujeme tým v Glasshouse, these are some of the practical things that I do. tohle jsou některé z praktických věcí, které dělám. As I said to you, Jesus told his disciples what he wanted them to do. Jak už jsem říkala, tak Ježíš říkal svým učedníkům, co od nich očekával. So when I'm building team at Glasshouse Church, Takže když já buduju tým v Glasshouse I Church, give everybody a specific role. tak všem dám jistou roli. And I talk to them about the role that I want them to do. A mluvím s nimi o tom, co chci, aby dělali. And I ask them, you know, are they happy with the role that I'm asking them to do? A ptám se jich, jestli jsou spokojení s tím, o co je žádám, aby dělali. And I give them specific things that I want them to achieve. A dávám jim specifické věci, které chci, aby toho dosáhli. I also explain their role to everybody else on the team. Taky vysvětluju jejich roli všem ostatním v tom týmu. So everybody knows what everybody is supposed to be doing. Takže všichni ví, co mají všichni dělat. So we're not doubling up on jobs. Takže není to, že dva lidi dělají tu samou práci. And there is very clear communication between everybody. A je velice jasná komunikace. This is what you are doing. Tohle děláš ty. This is what you should do. Tohle je to, co bys ty měl This is dělat. what you should do. Tohle je to, co ty bys měl dělat. And everybody agrees. A všichni s tím souhlasí. We understand and everybody is happy with their job. Rozumíme a všichni jsou šťastní se svojí prací. It's really important that you have that clarity when you're building a team. Je velice důležité, abychom v tady tomhle měli jasno, když And that budeme everybody tým. understands what everybody is doing. A že všichni rozumí tomu, co všichni mají dělat. Then it's an efficient team. Potom je to efektivní tým. We get the best out of everybody. A máme to nejlepší, co všichni mohou nabídnout. And everybody is serving where they feel most capable. A všichni slouží v tom, v čem se cítí nejvíc schopní. So we try and get people to serve where they feel most energized. Takže chceme od lidí, aby sloužili tam, kde se cítí nejvíc plní energie. So whatever they're doing makes them feel like they're being energized rather than drained. Takže cokoliv dělají, tak v tom mají pocit, že mají z toho víc energie a ne, že jsou z toho vyčerpáváni. So my job in leading a team Takže moje práce, co se týče vedení týmu, is to work out how you are energized. je zjistit, z čeho kdo čerpá energii. What makes you feel like you're really serving God and you come out of it feeling happy and positive? Co způsobuje to, že když sloužíš Bohu, tak z toho vycházíš šťastný a plný energie? Or what makes you feel exhausted? A co tě vyčerpává? And we try and avoid the things that make you feel exhausted A snažíme se vyhnout těm věcem, které způsobují, že se cítíš úplně. and help you do exactly what makes you feel energized. A pomáháme dělat to, co ti dává energii. That's the beauty of team. To je ta nádhera v tom týmu. You can do that when you have team. Tohle můžete dělat, když máte tým. When you only have one or two people, you have to do everything. Když máte jenom jednoho nebo dva lidi, tak musíte dělat všechno. You have to do the stuff that really drains you. A musíte dělat ty věci, které vás fakt vyčerpávají. But if you build team, Ale jestli vybudujete tým, you don't have to do that so much. tak to nemusíte dělat tak It moc. means you can achieve more Znamená to, že můžete and you víc have udělat higher energy levels. a máte více energie. We encourage a lot of social interaction with the team. My povzbuzujeme hromadu Fun. hodně jakože ze sociálního spojení, aby se bavili, aby komunikovali. So we have fun together Takže se spolu bavíme, as well as doing the job together. ale zároveň spolupracujeme. Our team meets quite regularly. A náš tým se setkává docela často. It depends how often they have to serve. Záleží na tom, jak často musí sloužit. But because we like relationship and family, Ale protože máme rádi vztah a rodinu, we meet weekly at least. tak se setkáváme minimálně jednou za týden. And then I will meet them one-on-one, maybe every fortnight. A pak se s nimi setkávám jeden na jednoho, alespoň jednou za 2 týdny. So when I am meeting them individually, A když se s nimi setkávám jednotlivě, I'll speak to them about what they're doing well. tak s nimi mluvím o věcech, které dělají dobře. I'll speak to them about how they're feeling about the rest of the team. Bavíme se, jak se cítí v tom týmu.
And then I will usually challenge them about something as well. A pak je většinou vyzvu ohledně něčeho. So I will have difficult conversations with people, Takže mívám někdy velice složité rozhovory s lidmi. sometimes telling them where they need to improve, Někdy jim musím říct, v čem se musí zlepšovat. or sometimes encouraging them to have a bigger challenge in their ministry, A někdy je povzbuzuju v tom, aby byli trochu víc vyzýváni ve své giving them a službě. bigger goal. Dávám jim větší cíl. So that time is always very important. Takže tady tenhle čas je pro mě vždycky velice důležitý. And it's also important with the team when we meet together. A tak je to důležité proto, když se setkáváme s celým tím týmem. I'll do those things with the team as well, Ty věci dělávám i s týmem. talk about what they're doing well, Mluvíme o tom, co dělají dobře. and then I will talk about what might be a challenge, A pak se bavíme o tom, co by mohlo být výzva pro and ně. I'll talk about where we need to improve. A mluvím o tom, kde bychom se měli zlepšovat. We will regularly do what Jesus did Pravidelně děláváme to, co dělával Ježíš. and talk about how everybody is feeling about what they're doing. A mluvíme o tom, jak se všichni cítí, jaké mají pocity z toho, co děláme. On our team, V našem týmu we always say vždycky říkáváme, when one person is successful, že když jeden člověk je úspěšný, we are all successful. tak jsme všichni úspěšní. When one person fails, Když jeden člověk selže, we all fail. všichni jsme selhali. We all take responsibility for what we do and don't achieve. Všichni bereme zodpovědnost za to, čeho dosáhneme a čeho ne. And so when somebody is not going well, Takže když někdo nezvládá, we will all take responsibility for that. tak za to všichni bereme zodpovědnost. Could I help them a bit more? Mohl bych jim trochu víc pomoct. Could I encourage them a bit more? Mohl bych je trochu víc povzbudit. Do I need to cover for them? Potřebuji v něčem pomoct. Do I need to fill in for them? Potřebuju doplnit možná to, co dělají oni. And when one person is really successful A když jeden člověk je opravdu úspěšný and they do a wonderful job, a dělají naprosto úžasnou we say práci, the whole team has succeeded. tak říkáme, že celý tým uspěl. The whole team made that success happen. A celý tým je zodpovědný za to, že ten úspěch In přišel. our encouragement of that person, V tom, že jsme povzbuzovali in toho the fact that we člověka, believed in them, že jsme v něj věřili, in the fact that we release them, že jsme je uvolnili k tomu, aby to in mohli the fact udělat. that we do all these other jobs so they can do that job. A že my všichni děláme všechny ty ostatní práce, aby oni mohli skvěle dělat tamtu. We are all successful together. Tak jsme všichni úspěšní. So we celebrate each other. Takže slavíme společně a navzájem. If someone writes a song and it's a fantastic song, we celebrate that. Když někdo napíše písničku a je to naprosto úžasná píseň, tak to slavíme. If somebody invites somebody to church and they come for the first time, we celebrate that. Když někdo někoho pozve do sboru a přijde, tak to slavíme spolu. And we know that together as a team, A víme, že spolu jako tým we make those successes possible. umožňujeme tady tyto úspěchy. It's really important Je velice důležité, that every team member že každý člen týmu takes responsibility for their own behavior. bere zodpovědnost za své vlastní chování. So we don't let them blame other people. Takže nechceme dovolit, aby oni obviňovali další lidi. If there was a problem with an event, Jestli byl nějaký problém s nějakou akcí možná, I don't want to hear them say, well, such and such didn't do their job and such didn't do their job. tak od nich nechci slyšet, že tamten a tamten nedělal svoji práci a tamten nedělal svou práci. I want them to take responsibility for their job Chci, aby si vzali zodpovědnost za svoji práci and say, actually, I didn't remind such and such to do their job. a aby řekli, třeba vlastně jsem mu nepřipomněl, aby on dělal svou. And it's my fault. I should have reminded them to get it done. A je to moje vina, já jsem jim měl připomenout, aby And tu next práci time I'm udělali. going to remind them. A příště jim to připomenu. That's the heart and the culture that we want in our team. To je to srdce a ta kultura, kterou chceme ve svém týmu. They had a job to do, Oni měli jistý úkol and it's their responsibility to get it done. a je to jejich zodpovědnost, aby to And if it didn't splnili. work well, A jestli to nezafungovalo, it's their problem, tak je to jejich and problém they need to think how to fix it. a oni musí přemýšlet nad tím, jak to spravit. And it helps us be gracious with situations, A pomáhá nám to být milostivý v některých situacích and it helps us to lead other people to a better place. a pomáhá nám to vést další lidi na nějaké lepší místo. And again, as I said before, we apologize for what we haven't done A znovu někdy bychom se měli omluvit za něco, co jsme and nedělali. highlight, what we value. A poukázat na to, čeho si vážíme. So in any team,
Takže v jakémkoliv týmu we're always expecting growth, vždycky čekáme růst, progression, um, that's a hard pokrok, word, change proměnu and development. a vývin, nějaký So vývoj. a team is always moving forward Takže ten tým se neustále hýbe and kupředu. changing and growing and developing. Proměňuje se a roste. And as you as a leader grow, so the team grows. A stejně jako roste ten vedoucí, tak roste i ten tým. So really, that's how we build team at Glasshouse. Takže takhle my budujeme týmy v Glasshouse. It's the most important thing that I do as a leader. Je to ta nejdůležitější věc, kterou já jako vedoucí dělám. And we create family. A vytváříme tím rodinu. And I'm like a mother to them. A já jsem pro ně jako máma. It's a parenting job. Je to rodičovská práce. Whether you have children or not, I've been parenting since I've been a leader. Ať máte děti nebo ne, já jsem rodič od doby, co jsem vedoucí. And it's a privileged job. A je to úžasná práce. And there's nothing more rewarding than watching your team succeed. A není nic, co by vás odměnilo víc, než vidět The ten tým, jak je most úspěšný. rewarding thing for our team is when they reproduce themselves. A to nejúžasnější je, když ten tým sám sebe nějak reprodukuje. Ministry shouldn't just stop at them doing a job successfully. Služba by neměla přestat v tu chvíli, kdy se jim něco povede, když něco zvládnou. It must go on to them reproducing somebody else who can do that job too. Musí to pokračovat v tom, že oni seženou někoho dalšího, kdo to zvládne taky dělat. That ensures the future of the church. A to je to, co zajišťuje budoucnost církve. It was crucial for Jesus and it's got to be crucial for us. Bylo to klíčové pro Ježíše a musí to tak být i pro nás. Have you got any questions? Nějaké otázky? So the question is, what do you do if a team member isn't doing very well? Takže otázka je, co dělat, když ten člověk v tom týmu nedělá tu svoji práci příliš dobře. If a team member isn't doing their job well, Pokud člen týmu nedělá svoji práci nejlíp, I take responsibility for that. tak za to beru zodpovědnost. I ask myself, Ptám se sama sebe, have I not shown them properly what to do? neukázala jsem jim snad dost dobře, co mají dělat? Have I not been clear as their leader? Neřekla jsem to jasně jako vedoucí. And I also ask myself, A taky se sama sebe ptám, have I not assessed that person well? jestli jsem toho člověka vybavila dostatečně. Have I not put them in their area of strength? A jestli jsem ho nedala do toho místa, kde je nejsilnější. Have I set them up to fail? Jestli jsem je spíš nepřipravila na selhání. When one of my team members is not doing well, Když někdo v mém týmu nezvládá, nedaří se mu dobře, it's my fault. je to moje vina. Maybe I've given them a job that is too difficult for them. Možná jsem jim dala práci, která je pro ně až moc náročná. Or maybe I haven't showed them properly. Nebo možná jsem jim to pořádně So neukázala. I was always take myself a few steps back Takže se vždycky vezmu pár kroků couvnu and have grace for their failure a mám milost i v místě jejich zklamání nebo selhání. and try and retrain them. A snažím se je znovu naučit. That's why I'm so careful about who I place in what job. Proto jsem tak opatrná ohledně toho, koho umístím v jaké práci. It's very bad leadership if I set people up to fail. Je to velice špatné vůdcovství, když nastavím někoho na místo, kde vím, že selže. Because they'll carry that for the rest of their Christian walk. Protože si to ponesou sebou po zbytek své cesty jako křesťané. Most people know when they're not doing well. Většina lidí ví, když nezvládají. And it's an awful impact on their value. A je to obrovský vliv, má to obrovský vliv na jejich hodnotu. Now maybe somebody is doing a job Možná někdo dělá nějakou práci, that I didn't ask them to do, o kterou jsem je já nepožádala. and I've inherited them. A teď je mám. So I will build relationship with them. Tak se s nimi snažím vybudovat vztah. I will get to know them. Snažím se je poznat, I will pray for them, budu se za ně modlit, care about them, pečovat o ně and ask God for an opportunity to speak honestly to them. a ptát se Boha, aby mi dal možnost, jak k nimi otevřeně mluvit. If I'm going to say to somebody, Jestli někomu budu říkat, I don't really think that's the best job for you, nemyslím si, že to je nejlepší práce pro tebe, I will never do that unless I have relationship with them. tak to nebudu dělat, dokud s nimi nemám vztah.
So if I don't have a relationship with them, Takže pokud já s nimi nemám vztah, maybe somebody else who does have a relationship with them tak možná někdo, kdo už s nimi ten vztah má, can do that. to může udělat. But if I'm going to say to somebody, I don't think that's the best job for you, Ale pokud někomu musím říct, že I si will nemyslím, že ta práce je nejlepší pro make ně, sure I have an alternative thing for them to do. tak se ujistím, že mám něco, co můžou dělat místo toho. So that's my job as a leader. To je můj úkol jako vedoucí. It's very easy to see what people can't do well. Je velice snadné vidět, co lidi nedělají dobře, The trick is to find out what can they do well. ale problém je zjistit, co můžou dělat And I dobře. have to pray about that and watch and see. A za to se musíme modlit, sledovat a vidět. God, what can they do well? Bože, co můžou dělat dobře. And offer them the opportunity to do whatever they need to do. Velice často jsem se setkala jední za svoji reakci. A bad response to that kind of challenge Špatná reakce na takovouhle výzvu should never discourage you from being honest with by people. tě neměla odradit od toho být upřímný s lidmi. Jesus didn't always get the best response. Ježíš neměl vždy nejlepší reakce. And sometimes they just need time to work through it. A někdy jen potřebují čas, aby se tím dostali. Many people who have responded badly Mnoho lidí, kteří špatně reagovali, take time and come back and agree with you. stráví trošku času s tím, že nad tím přemýšlí a potom se vrátí. But it's worth being honest with people. Ale je to lepší být upřímný s lidmi. We have to finish now.